prvý kontakt s rybou. Nádherný 18 plus. Lisec napapaný. Fešák. Mira, čo si chytil? Jak si prdel? Na zigrik, tak to je snad. To je úplně neuvěřitelný. Na zigrik. Intergalaktická výprava nám pokračuje. Přišla ďalšia nádherná ryba. To je fešek. Nádherný. Pozrite na ten vzor. Brutál. Jo. Zdravím všechny rybáře. Je polovina května a já jsem se s přítelkyní naším novým pejskem Dušanem a Gejzou vypravil na týdenní výpravu na jih Slovenska na jednu krásnou 7-hektarovou štěrkovnu s neuvěřitelně čistou vodou, kde by pravděpodobně měly plavat ty největší ryby na Slovensku, včetně asi 5 ryb s váhou okolo 30 kg. Což je naprosto neuvěřitelné. Já jsem nikdy na žádné takové vodě nebyl a samozřejmě je to jeden z cílů naší výpravy, takovou rybu dostat na břeh. Nicméně, i když to hned po příjezdu vypadalo nadějně, protože jsem samozřejmě vyrazil na průzkum, našel jsem pár ryb, tak jsem okamžitě poslal pruty do akce, ale tehdy jsem zjistil, že to nebude ani zdaleka tak jednoduchý. Dneska už je to 3 dny od tohoto okamžiku a stále jsem se nedočkal záběru. Je tu totiž neuvěřitelně čistá voda. Je tu ne zas tak bohatá obsádka, jak jsem si myslel, ale hlavně všichni ti kapři jsou velice, velice chytří a zkušení, takže přelstít je bude opravdu úkol. Uvidíme, jestli se nám to povede. Jediný, komu se zatím povedlo udělat záběr, je Gejza. A tomu se to povedlo jako zkušenému rybářovi, který tuhle vodu má v malíku. Podaril se nám Dušankom první přes 20 kg. Konkrétně 20,4589 periodicky. Těsně na 20. Na půl šestu. Ale to není to rozhodující. To, že je krásný, mohutný. Nádherná ryba. Dušan už má s touhle vodou taky nějaké zkušenosti, byl tu už na podzim, ale pouze 48 hodin a žádného záběru se bohužel nedočkal. Nicméně díky Gejzovi máme spoustu informací, jak k tomu lovu přistupovat, ale hned na začátku jsme zjistili, že nic nefunguje tak, jak jsme si mysleli a to, co fungovalo jednou Gejzovi, už se znovu nepotvrdilo. Takže je to neuvěřitelně složitá cesta stylem pokus omyl. Díky té průzračné vodě můžeme ty ryby opravdu lehce lokalizovat. Vidíme je, ale za prvé se nekrmí tam, kde je většinou najdeme. A za druhé, když už se krmí, tak díky tomu, jak jsou zkušení ti kapři a zvyklí na rybáře, tak se vyhýbají bojlísu. Prostě absolutně nepřijímají bojlís. To, co jsme ve středu nakrmili, tady v sobotu stále je. Díky čisté vodě vidíme až na dno, takže veškerá řepka, veškeré peletky, tygřák, kukuřice kolem vysátá, ale bojlísu se ani nedotkli. Zatím všechny záběry přišly na malou popku. Nicméně přišel čas na tajnou zbraň a Dušan se rozhodl vyzkoušet zigrik, takže samozřejmě, jak to u něho bývá zvykem, hnedka asi minutu po tom, co dal prut do vidliček, tak se i mu konečně povedla první ryba. Takže prvá ryba vypraví pre mňa. Dal som tam zigrik 7,50 m. Prišiel na to shodou okolností môj osobáčik na zigrik. Nádherný vysoký lisec. Proste brutál boj na loďke. Niečo dodať, poďme si ukázať. Tu je fešak.
Nádherný, vysoký, tlustý lisec. To je krásná rybka. Brutálny, neskutočný boj. Pre mňa zažitok. Takže zatím zbývám já jako poslední bez ryby, nicméně stále zkouším nové věci, už jsem si prošel. První den jsem si říkal, půjdu svou klasiku, věř tomu, co ti funguje celou sezónu, takže klasicky slip Dčka, kalčertky na půl vyvážený kuličky, půl na půl kalčertka s popkou, aby to pomalu dosedalo na dno, fluorokarbonový návazce, aby to nebylo vidět. Nicméně ani to nestačilo a záběru jsem se prostě nedočkal. Tak jsem potom přešel na celofluorokarbonový montáže s tím, že akorát poslední vlas k bojlísu jsem nechal z klasické měkké šňůrky, tak aby to líp pracovalo a bylo líp prezentovaný. Ani to mi další noc nevyšlo a teď už chytám 12 mm popky, ale bohužel žádný záběr se zatím nedostavil až na jednoho amura, který si našel mou 12 mm žlutou popku Pineapple Crushe. Mám za sebou 3 dny bez záběru, ale konečně jsem se dočkal nějaké akce. Na 12 Pineapple popku přišlo aspoň tohle neskutečný torpédo. Masakr, souboj. Skvělý, tak doufám, že další už bude kapr. Dokonalá ryba, nádhera. Nádhera. Duškovi se parádně rozjel zigrig, ale i když se snažím to dělat stejně jako on, tak z těch mých míst, které mám vytipované, to zatím nechodí. Nicméně Duško našel jasnou strategii, najde si relief dna, kde jsou nějaké dva hrby a hodí to do té prohlubně mezi ty hrby, protože samozřejmě jak ta ryba proplouvá, přeplouvá nějaké ty vyvýšeniny, tak aby to potom stálo před ní, zkoušíme různé hloubky, zatím mu nejlíp funguje 7-metrový zík v 12 metrech, takže nějakých 5 metrů pod hladinou, takže to je pro nás takové vodítko. Druhá rybka dneska. Prostě brutal forma, opět lisec, zígrik. Krásný pupoček. Pozrime se na ňo. Tu je. Brutál ty formy, intergalaktické, jako z jiného světa prostě ty kapry tu. Tmavé, vysoké, tučné, nažráté, brutál ryby. Dúfame, že príde ešte väčší, no. Ďalší zigrik. Ты?
Snad bude mít aspoň 10. Pojď a podebírej a podebírej. Jo! Yes! Musí! Dobré ne? Takže po čtyřech nosích jsem se i já konečně dočkal. Bylo to neskutečné trápení, ale konečně se to povedlo. Dvoumetrový zigrik v 11-metrové hloubce, takže 9 metrů pod hladinou. A teď po obědě to vzal tento neskutečný šupináč s váhou přes 18 kg. Brutální souboj. Naprosto skvělý na té hluboké vodě a povedlo se. Tak jdem na to. Konečně snad už víme jak. A snad už to půjde jenom líp. To. Rozhodl jsem se zase změnit strategii po dohodě s klukama a hold budeme muset zkoušet nenápadný nástrahy, neviditelný montáže, a pokusit se vytěžit z toho, že o nich víme, že se vyhýbají bojlísu, ale kukuřici a všechno kolem vyluxují do posledního. Vyšla další ryba 20+, tentokrát od brehu. 5 metrové hloubky a na dvě kukuričky umele namočené Sweet Corn Liquide, krmenie čisto partikel. A přišel tento nádherný, tento šupinač. Musíme si ho pozrieť. Brutá rybka. Tu je fešak. V celé své krásy. Nádherná zdravá ryba. Brutál. Krásné to jsou ryby, tmavé, to z té čisté vody, že to je nádhera. Po pár dnech na tomhle jezeře jsme si všimli, že ryby mají jakýsi svůj pravidelný rytmus. Pravidelné vzorce chování, které se každý den opakovaly. Aby jsme zjistili, jak přesně se ryby pohybují a kde přijímají potravu, rozhodli jsme se rozkrmit několik náhodných míst a díky čisté vodě jsme mohli zjistit, kde se ryby krmily a kde se naopak krmení vyhnuli nebo se vůbec nevyskytovaly. Díky tomu jsme byli schopni rozklíčovat, kudy se pohybují a kde jsou navyklé bezpečně přijímat potravu. Tomu jsme následně přizpůsobili strategii lovu. Poté zbývalo přijít na správnou montáž a čekat na záběr. Zdravím všechny, je neděle ráno, čtvrtá noc výpravy za mnou. Jsme za půlkou a v noci jsem se stále nedočkal záběru. Ráno mě zbudila jízda, akorát to byla jízda na Dušanův prut. Takže když jsem si uvědomil, že další noc bez záběru, tak jsem se samé frustrace ani neusnul. Vyrazil jsem na vodu, našel jsem si nějaký místa a jelikož to vypadá, že dnes bude fakt hezky, tak tady rozjedu zigrik. Našel jsem si jedno místo na 12 metrech. Tam dám 2,5 metrový zigrik, protože za těmi 12 metry je asi 3 metrová rovinka a potom se to zvedá do 9. Takže jim to dám do cesty, když to údolí přeplouvají.
přesně před nima, před těma rybama, aspoň tak si to představuju. Pro výrobu návazce na Zigrig jsem už několik sezon zvyklý používat náš plovoucí čirý vlasec Zigflow. Háček Chod Claw velikosti 8 a má nejoblíbenější nástraha je žlutá 15mm popka Pineapple Crush. Tuhle montáž zakončuje prodloužený převlek proti zamotání. Na krmení si míchám speciální kombinaci mixu pro Zigrig Spot Cloud a Fizzing Stick mixu v příchuti citrus. Tak, pojď ho, nasuň ho, nasuň ho, nasuň ho. Joho! Jo, a to, jo! A to ní. Ty. Jak já si chytil. Neplakej. To je neskutečný. Chápeš to? Na Zigrig, tak to jasné. To je úplně neuvěřitelný. Na Zigrig, 28 bullet molotky. Míra, ten kapor je jako pítý, jo? Ne, nemá to. To je má 31. To je na pěti, když je znovu nikdo. Tak přátelé, po 4 nocích bez záběru, kdy už jsem propadal na prosté panice, myslel jsem si, že neumím vůbec nic, se na mě konečně usmálo štěstí a na 5metrový Zigrig, tady do kanálu, co vede do zátoky, kam ryby jezdí odpočívat, se mi podařilo chytit jednu z největších ryb tohoto jezera a zároveň jednu z největších ryb na celém Slovensku. Kapra o váze 31 kg. Přišel na prut, kde mám 28 vlasec, takže jsem se neskutečně bál, souboj napínavý do poslední vteřiny. Zamotal jsem ji u toho do druhého prutu. Osmička háček, 28 vlasec, prostě neskutečný nervák. Naštěstí mi ho Kája úspěšně podebrala a proto vám ho teď můžu ukázat. Neskutečná ryba. Neskutečná. Úkol splněn. Ani ve snu se mi o tom nezdálo. A je to.
Tak to vidíte, po čtyřech dnech neúspěchu jsem se konečně dočkal i já. Za tu dobu, co jsme tady, jsem se pokusil vytipovat pohyb ryb na tomhle jezeře. Věděl jsem, že se každý den aspoň jednou přesunou do té takzvané zátoky smrti, kde jsem nebyl schopný udělat záběr. Proto jsem vytipoval jejich pohyb, kam a proplouvají. Našel jsem si jednu vyvýšeninu z 10 na 5 metrů a do té 10-metrové hloubky jsem dal 4,5-metrový zigrik, takže nějakých 5,5 metrů pod hladinou přišel záběr od neskutečného kapra, jedné z největších ryb. A tím pádem mám splněno absolutně veškeré cíle nad očekávání naplněny a zbytek výpravy už byl v Dušanové režii. Ako zábery na Zigrik začali ustávať, tak prišiel čas na zmenu v podobe zemienia montáži a nástrah. Ako montáž som použil KD Style Rig na mojej obľúbenej nestruženej šnúrke Armor Link s háčikom Fang X a ako nástrahu dve gumené kukuričky typované v Sweetcorn Liquide. Celú montáž som následne zakončil tungstenovým rovnátkom a zaťažil plastickým olovom, aby pekne kopírovala dno. Ako krmenie som použil nenápadnú zmes partiklu, čiže kukuričky, repky a tigráču a k tomu moje obľúbené citrus peletky, ktoré dokážu vizuálne zatraktívniť krmné miesto. Tým, že voda bola kryštálovo čistá s perfektnou viditeľnosťou, bolo možné montáže pokladať na presno, čiže medzi trávu a štrk na miesta, kde sa kapre chodili pravidelne krmiť. Zažívame epické ráno, proste brutál. 5 ráno vyprávy, ja som mal hneď ráno dve ryby tohto šupíka cez Magicku, plus ešte jedného nátrného lista, ktorého si ukážeme neskôr, ale poďme si ukázať tohto šupíka, ten je krásny. Vodil ma 45 minút s loďkou po jazere, kým som ho zdolal. Brutál ryba, torpédo. Dlhý, široký, brutál. A zase na dve gumené kukuričky nadipované v Sweetcorn Liquide. Proste masaker. Chutím to, no. Epické ráno, epické. Tie šupiny, to je masaker. Takže druhá ryba tohto rána, 5. ráno je pre mňa fakt magické. Prišiel tento fakt nádherný tlustý lisec, 26 plus, proste brutál ryba, ako zo sna. Poďme si ju pozrieť. Asi to bude trošku ťažké, ale dám to. Tu je fešek, brutál fish. Brutál. To je sen dneska ráno. Brutál, brutál. Výprava snou, masaker.
Tuto výpravu sme naplánovali prakticky ako narodeninovú výpravu, keďže Gejza mal narodky v marci, Míra so mnou v máji. A ako už Míra spomínal, prvé 4 dni boli ťažké, minimum záberov, ale potom na 5. deň, vlastne 5. ráno, to bolo pre mňa epické ráno. Po sérii 3 rýb cez 20, jedna z nich mala 26 kg, prišla target fish, alebo cieľová ryba, po ktorú sme sem prišli, a to bol brutálny, tlstý lisec, obrovský, s váhou cez 30 kg. Proste pre mňa to bol najlepší narodeninový darček, aký som kedy mohol dostať. Yes! Je tam! Yes. Máme tu 5 ráno. Už sa podarili 3 ryby cez 20. A toto, čo prišlo teraz, to je masaker. Cieľová ryba. Veľký lisec. 30,5 kg. Brutál ryba. Veľké brúcho, veľká hlava. Stará ryba. Nádherná. Poďme si ukázať. A opäť na dve gumené kukuričky nadipované svitkom likvide. To je fešak. Proste brutál, ja som maximálne šťastný. Toto je brutál ryba. Pre také ryby chodia do Francúzska, my ich máme doma na Slovensku. Masaker. Dobre, čiže máme predposledné ráno. Konečne prvé double s Gejzom. 2,17 plus ryby na tierné listce. Jeden trošku športovejší, druhý s tupčekom. Neprišiel môj zase na dve kukuričky namočené. Sitkorn likvide. Brutálne boje z loďky. Poďme si ukázať. Gejzi, poď. To sú fešáci. Brutál rybky, čo tu chytáme. Nádhera. Masaker. To je závěr. Jo. Let go.
Máme 6 deň výpravy. Aktivita ryb je menšia. Robíme tak 2-3 zábery denne. Ale o to sú tie ryby krajšie. Ako tento nádherný šupík. Skoro 20 plus, mal 19,3. Ale nádherná ryba. Krásny tmavý šupík. Tie ryby to sú tmavé z tej čistej vody. Brutálne sú. Krásna rybka. Veď pozrite sami. Nádhera. Brutál. Výprava snov proste. Intergalaktická výprava nám pokračuje. Prišla ďalšia nádherná ryba. Väčšinou to sú lisce ako je tento tuna. S krásnymi šupinami, proste majú rôzne vzory. Tento má brutálny vzor. Opäť veku kričky narypované svitko. No ide brutál ryba. Poďme si ho pozrieť. Brutál. Tu je fešak. Nádherný. Pozrite na ten vzor. Brutál. Výprava snov. Brutál. Jo. Výprava snovu pokračuje, je to masaker. 6. deň výpravy, ja som tam opäť vyviezol dve kukuričky, nadipované svitkom lipide. Išiel som niečo robiť, medzi tým záber, gejza to zdolal a ďalší šuľok, proste masaker ryba, ďalšia na ten ryba, 25 plus konkrétne, 26,3 a tu je fešak, na svojej kráse, brutál, veľký lisec, veľké brúcho, krásne. Vidno, že už ľadujú na trene, masaker. A jak sa to volá, Dušan? To sa volá Big Belly Gejza. Ale myslím celé toto, jak sa volá. Když jsem přijel na tenhle malý soukromák, říkal jsem si, že nikde nemůže být lehčí chytit kapra. Když jsme střídali dva rybáře, kteří za 4 dny neudělali záběr, v duchu jsem se jim vysmál. Po příjezdu mi stačilo 10 minut na to, abych našel ryby. A než jsem odešel nahodit první prut, řekl jsem Káji, sleduj, udělám rybu dřív, než borci vybalí. Poté jsem 3 noci nespal a přemýšlel, co se to sakra děje. Nakonec jsme museli k lovu přistoupit s pokorou a výsledek se naštěstí dostavil. Na závěr už jen slova profesora Gejzy. Je třeba stále špekulovat.